Krušovice, 15 poprvé. Stáni pič. Jedeme. Kamera byla a akce. Proti, Brko, proč se můžu hrát já? Ježo, problém. Co se děje? Proč se můžu hrát já? Víš proč, Pavlíku? Protože máš vadu řeči, kamaráde. Padeš tím kozlem pryč. Smědlavým. To není kozel, ale koza. To je jedno. Tání do pědele, ty pěcku. A pojďme ještě jedno.